Dobrý den. Jiří Beneš, agent Kláry Isové. Konečně, Simona, moc mě těší. A slečna Isová je kde? Včera jste mi potvrzoval, že tady bude v poledne. A je ona, čtvrt na dvě. Ona tady není? Tak to... To se jí muselo něco stát. Trochu pospícháme. Klára chodí vždycky včas. Hrála i v reklamě na hodinky, takže... Hio! Jeď, sakra! Úplně na mě kašle. Není hluchá? Tak jeď, sakra, ty koni! Křikem ničeho nedosáhnete. Bublinka je z vás akorát nejistá. Musíte se na sebe vzájemně napojit. No, Kláro. Haló. Uslyším, co je? Ahoj, Kláro. Kde jsi? Kde asi? Sympatickou bublinkou. Bublinkou? Já nevím, kdo mě tady kvůli těm amíkům nutí už půl roku jezdit na koni. Druhou nohou. Co? Druhou nohou. Aha, a jak to vlastně jde? Jo, výborně. Výborně, jenom... Jo, jasné, Teří. Dobře, tak hlavně ať je bublinka v pořádku a já to tady vyřídím. Že už si na cestě jsem na to focení od 12. Ale původně to mělo být až zítra, ne? Ne, dneska. Musel jsem kvůli tobě lhát a to dělám fakt nerad. Hele, řekl jsem, že jsi měla nečekaný starosti s malou Neteří. Děti zaberou vždycky naštěstí, jo? Od rána jsem na jízdárně. No, tak jim to hlavně neříkej. Pozvali se ti amici? Zatím ne. Ale Francis má dneska poslat smlouvu. Skvělý. Dobrý den, Kláro. Vypadáte skvěle. Jsme rádi, že jste si našla čas. Omlouvám se, že jste... To víte, děti. Hlavně, že jste tady. Žádný stres. Všechno doženeme. Ze stresu jsou potom jenom vrásky. Tak skvěle, krása. Super. Perfektní. No, přiznám. Když zasměnej. To pivo bych netušoval, no, pak spíš možná trošku zvýraznil. Zkusme. To možná tady potočím, abych to trošku zjemnil, udělej to mladistvější. Proslýchá se, co si o americké produkci. Já o tom zatím nechci. Teda vlastně ani nemůžu mluvit. Ale každým dnem se má podepsat smlouva, takže snad. Tak jen mezi námi. Zcela mimo záznam. Co to bude? Je to fakt obrovský projekt. Ale hlavně to má režírovat člověk, se kterým jsem vždycky chtěla pracovat. Tak to gratuluju. Díky. A taky se mi líbí, že to člověka donutí, aby na sobě fakt zapracoval. Půl roku makám. Jízda na koni, střílení z luku. Má to být co nejvíc autentický. Dokonce nebudu ani dabovaná, takže každý den dřu angličtinu. Už jsem četla celou první sérii a je to výjimečný. Začíná se v rudolfinský Praze, potom 30letá válka, ta moje postava putuje časem až do doby Heidrichiády. A skvělý na tom je, že nevíte, jestli poutnice nese spásu nebo prokletí. Že se prostě pořád i ta moje postava proměňuje. A tady mají točit třeba v chrámu svatého Víta. Nebo na Karlově. Prdele. Stoji, ty už jsem to možná trošku přehnal. Ne, tady tuš je v pohodě. Je to takovej ten projekt, o kterém člověk vždycky sněl.